Takže letos jste s Hankou obě dvě. S Prešovou. Tatra 813, není to 15, je to 13, připomínám, že už je to skoro v kategorii veteránů, ale teď máte možnost vidět se na tom spouště právě na hraně soutěžní sekce. Je tam první vězová brána, ta vězová brána hraje úplně stejně jako všechny ostatní brány. Ta Tatra má jednu velkou nevýhodu, ona má dvě nápravy vepředu, to znamená, vám nestačí projet a řídit jenom tu první nápravu, ale vy si musíte dávat sakra macha na tu druhou nápravu. Protože vlastně, když se to auto zhoubne, tak řídí ta druhá náprava. Vy už ji nemáte pod sebou, musíte sledovat drtátka. Navíc ten auták je hrozně těžký na předu. Tak budeme to doufat, každopádně vedou v letu vodu.